hedvábná stezka spojující Čínu s velkou částí Asie, Evropy a Afriky nebude postavena na ideologických základech, ale bude otevřená a přístupná pro všechny. Podle agentury Reuters to dnes prohlásil čínský prezident Xi Jinping na závěr dvoudenní mezinárodní konference o budování stezky, již se zúčastnili nejvyšší představitelé 29 států, včetně Miloše Zemana. Příští summit o nové hedvábné stezce se uskuteční v roce 2019, prohlásil čínský prezident. A mým hostem teď je analytik z Asociace pro mezinárodní otázky Václav Kopecký. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. Víte, když čínský prezident prohlásí, že něco v Číně nebude postaveno na ideologických základech, že do toho Čína dá spoustu peněz a bude to pro všechny, tak co si o to myslíte? Tak to je samozřejmě taková hezká proklamace, aby to z globálního hlediska dobře vypadalo. Ona je otázka, jestli vůbec jakákoliv takováto ohromná iniciativa může být neideologická, protože vždycky vychází z nějaké představy světa, tím pádem rozhodně tam nějaká ideologie musí být. No, ta konference měla podle analytiků, jak jsem je načerpala na internetu, představit právě čínského prezidenta jako globálního vůdce a zastánce volného obchodu. A vlastně ta hedvábná stezka mu k tomu měla být nástrojem, aby se takhle ukázal. A já se ptám, je podle vás dobře, že jsme u toho asistovali na té úplně nejvyšší úrovni? Já bych asi neviděl takový problém v tom, že se česká delegace, případně prezident Zeman, toho summitu účastnil. Ona tam konec konců byla z regionu například Beata Szydło, polská premiérka. Asi důležitější než to, jestli tam ten státník je nebo není, je, co tam prosazuje a jestli ta politika, kterou prosazuje, bude v konečném důsledku pro Českou republiku výhodná. To bych asi viděl jako podstatnější. No a jak vnímáte celý ten projekt právě ve vztahu k Čechům? Podle mě je důležité, aby Česká republika v tomto prosazovala mnohem asertivněji to, co potřebuje od Číny, což znamená například přístup na čínský trh, otevření některých odvětví, které jsou uzavřené pro evropské firmy a podobné instrumenty. Ale to vůbec hedvábnou stezkou nemusí souviset tohle, co říkáte? Může a nemusí. Ona hedvábná stezka je víceméně do velké míry takové marketingové heslo. No, pod hedvábnou stezkou můžete schovat úplně všechno. Ve chvíli, kdy řeknete, že se to týká pouze rozvoje infrastruktury, tak je to pouze jedna ze součástí. Ono vás potom Číňané hned opraví, že to není jenom infrastruktura, je to spousta dalších věcí. No a takhle, jak a v jaký moment poznáme, je-li ten celý projekt pro Česko výhodný nebo není? To je výborná otázka. Kdy to poznáme, poznáme to pravděpodobně až někdy s odstupem. A v současné době zatím Česká republika nepozoruje nějaký velký nárůst čínských investic v porovnání s investicemi z ostatních zemí. Nepozorujeme to, že by například české firmy více exportovaly do Číny, takže zatím se to zdá, že vlastně z tohoto úhlu pohledu ta politika příliš úspěšná není. Nicméně během 2-3 let to může být úplně jinak. Takže já bych to možná dal ještě nějaký čas. Hodně optimistický se jeví býti opět český prezident, který ve svém dnešním projevu na té konferenci prohlásil, že projekt nové hedvábné stezky může znamenat obrovskou pobídku pro ekonomický růst, příliv nových investic a novou přidanou hodnotu. A já se vás ptám, jestli sdílíte tenhle optimistický pohled. Já bych se k tomu koukal, nebo na to koukal asi kritičtěji. Ono, když tady byl čínský prezident Xi Jinping v loňském roce, tak se hovořilo o tom, jenom za rok 2016 připluje do České republiky nějakých 100 miliard korun čínských investic, což se daleka nenaplnilo. Těch investic bylo několikanásobně méně, takže tento trend může pokračovat. No, ono jich bylo řádově méně, pokud se nemýlím. Přesně tak, řádově méně. Když jednalo se několik miliard oproti těm 96. Přesně tak. A když už jsme u těch peněz, tak čínský prezident Xi Jinping už v neděli slíbil 124 miliard dolarů právě na projekty spojené s tou novodobou hedvábnou stezkou. Ptám se jenom na takovouhle obří částku ze strany Číny. Počítá, že se opravdu úměrně tomu nabalí miliardy a desítky miliard z Evropy?
To je dlouhodobý problém v čínsko-evropských vztazích, respektive mezi Čínou a Evropskou unií, protože Čína byla například jednou ze zemí, které přislíbily peníze na rozvoj infrastruktury v Evropské unii v rámci takzvaného Junckerova plánu před 2 lety. Ale vlastně od té doby nebyly schopné obě strany najít nějaký modus operandi, jak to vlastně zprocesovat. Protože ten čínský model vypadá tak, že vlastně čínské firmy za čínské peníze staví tu infrastrukturu někde, často za použití čínské pracovní síly, což je v přímém rozporu se způsobem, jak fungují například v Evropské unii veřejné zakázky a vůbec jako rozvoj jakékoliv infrastruktury. Ty dva modely jsou vlastně naprosto nekompatibilní. Jinými, a tím se nepovedlo najít, jak to fungovalo. Jinými slovy, zatím je tady příslib Xi Jinpinga na 124 miliard dolarů na ten projekt a tím to hasne. Jako dá se to tak říct, ono zase na druhou stranu z těch 124 miliard dolarů nemají všechny do Evropy. Mnohem víc peněz z toho balíku pravděpodobně půjde do jihovýchodní Asie, pravděpodobně do střední Asie, tam konec konců Čína poměrně aktivně staví. Takže myslím, že ty peníze budou směřovat spíše tam. Spíš tam. Evropě zatím narazí na tyto problémy. Václav Kopecký, analytik Asociace pro mezinárodní otázky, byl mým hostem. Moc děkuji. Naschledanou. Děkuji, hezký večer. Naschledanou.